Jmenuji se Michaela Habáňová a od svých 3 let se věnuji krasobruslení. Přes všechnu tu dřinu a brzké vstávání jsem u toho vydržela dodnes a své zkušenosti předávám malým dětem. Je to můj největší koníček a krasobruslení miluju. Ten pocit, když vjedete na ledovou plochu a každý svým pohybem vyjadřujete své pocity. Celou jízdu si můžete jet to svoje a ukázat světu své pravé já. A přesně o tom to je. Na ledě jsem a vždy budu sama sebou. Ale dost o bruslení. Studuji fyzioterapii na Masarykově univerzitě v Brně. Tento obor jsem si vybrala, protože chci pomáhat lidem, chci jim zlepšit jejich život, aby byl co nejkvalitnější. Vždyť žijeme nejednou, tak ho prožijeme naplno. Nejkrásnější na tom je ta radost z toho, když se někdo postaví na vlastní nohy díky vaší pomoci, a to jsou přesně ty momenty, proč tuto práci chci dělat. Ale dost o mě, teď to hlavní. Proč dělám toto video a tento YouTube kanál? Dne 23.9.2017 se mi změnil život. Vyhrála jsem Českou mis 2017. Ten pocit, když vyhlásí vaše jméno, je nepopsatelný. Teď mě ale čeká rok plný zajímavé práce, cestování, poznávání nových míst a hlavně lidí. Chci s vámi tento rok sdílet, chci vám ukázat, co je náplní takové mis. Doufám, že se vám můj YouTube kanál bude líbit. Tak sledujte moji cestu jako nové Miss 2017. Mějte se krásně, vaše Michaela.